Takže ahoj, dneska tu máme oslavu narozenin u Rozárky, snad víte, kdo to je. To není to moje morče, ale je to ten Pečupák a vlastně už u něj budou kamarádi. Ona to nebude vidět, ona se probudí a už u něj budou kamarádi a bude mít dárky v pokoji. Tak se koukneme, jak to bude vypadat. Jdeme na věc! Jej! A předem upozorní, že my prosím potřebujeme překonat rekord 80 odběratelů. Takže by jsem byla moc ráda za odběry. Takže děkuju. Jdeme na věc konečně. Stávej, Rozí. Proč jsem u rodičů v pokoji? Co tady děláš ty? Teď máš narozeniny. Už jsou tady všichni tví kamarádi. A ty ještě spíš, jo? No ty jsi. Je, pardon, tak jdeme. No jo. Ježiš, to není snad můj pokoj. Ahoj. Ahoj, Rozí, čau. Ahoj, čus. Ahoj. No, to udělají tvoje rodiče, nás ráno pozvali. Jo, tak jdu jim poděkovat. Ahoj, teďka, ahoj. Dobré ráno, Rozí. Dobré ráno, Rozí. No, tati, vy jste sem pozvali mami, tati, vy jste sem pozvali všechny mý kamarády, vy jste bojí. No, my víme. Tak si běž kouknout na dárky. No, kdo všechno má Facebook? Všichni. Oh yeah. Jo, tady. To bude bezvaden. Tak to, kdybychom se šli najíst, bylo by to dobrý? Jo, ne, počkat, vlastně ne. Musíme tady ještě být, tak si pojďte sem sednout, jo? A za chvíli někdo přijde. No jo, no. Mám ale hlad. Ne, já chci být vedle Rozárky. Já si budu ležet. Nechte se překvapit, tak za chvíli přijde. Tak, už jde. Ahoj, děti. Měli jste si dneska dobře? Klauny! Tak co, měli jste si dobře, co třeba ty, Rozárko? No já, když jsem se probudila, tak si byla úplně někde jinde. A co třeba ty, Rasle? No, dobré. Co ty, Bertíku? Dobrý. A mě se taky sleptej. A co ty? Nic. A co ty, Vinný? To byl dneska božský den. Jo, takže všichni ano. Ano. Tak. Chce někdo říct vtip? Já. Já vám řeknu vtip, jo. Takže. No. Vtip mám říct, jaký vtip. Já nevím. Já nejsem klaun. Já odejdu. My chceme klauna. Tak asi neodejdu. Takže jde rajče po přechodu a jdou dvě rajčata po přechodu a jednou přijede auto. A víte, co z toho je? Ne. Ketchup! No nic, jdeme na věc. Jako první tady máme Sona Elefana.
to líbí. Uj, au. Au. Zkus si na mě stoupnout, klaune. To asi nepůjde. Au. Ne, nepůjde. Tak zkusíme. Ne, to nepůjde. Ne. Jejda. Tak tohle byla konec show. A můžete jít jíst. Jo! Konečně. Každý si může vzít, co chce. Co to je? Wow, nic. Třeba, já si vezmu tohle. A vemte se klidně hodně věcí. Já si vezmu tohle. Já chci být jako ona. Já si dám zmrzlinku. I když mám jablíčko. No to je jedno. Já si vezmu to. Chci být jako ona. No. Já si dám. Ztratila jsem dítě. Kde pak je? Kam se nás schovala? Kde je? Ona je tady. No, já si vezmu Oreo. Chci být jako vy. Co se po mně opíčíš k čertu? Dobrou chuť. No, to bylo dobrý. Tak, děti, promiňte, ale končí oslava a Julinka u mě bude spát. A co já, tak jo. Tak ahoj, běžte domů. No jo. Jdu. Jdem domů. Já jdu sama domů. Ty se sám vrátil. Já nechci domů, musím už odlétat. Já taky odlétám. Jdu. No. No, to byl dneska den. Jo, no. No, jdeme do pokoje, děti. Kdo mi dal ten notebook? Já. Víš, chtěla bych jsem ti něco říct. Počkej, Julinka. Už očkolky se mi líbí. Já jsem se zamilovala. Kam šišla, dělala jsem vínu pusu. Já dohrozím. Mami, Rosárka mi dala pusu. No vidíš, teď ona mi dala pusu. No, Rozi. Tak počkejte, já si jenom něco vyřídím. Nebo, ne, já budu teď s váma. Tak, jestli se vám toto video líbilo, můžete dát like a odběr, jak tady byl pán Žirafa předtím, než se to zahájovalo. Točila jsem to už po třetí, takže do třetice všeho dobré. Bratro, ticho. Víš, co mu je? No nic, no. Takže pro tohle video bylo všechno. Fando! Monč. No pro tohle video bylo všechno. Mějte se krásně a čau! Jo, ještě něco. Můžete mi psát do komentářů, jaký video mám natočit. Čau lidi! A ještě naposledy tady bude Rozárka. Ahoj, dá!